Ano, děkuji, paní místopředsedkyně, já jsem vás neslyšel, omlouvám se, logicky se hlásím, když je to moje interpelace písemná. No, ono už to trochu vzal čas, se přiznám, já jsem tu první vlastně ústní interpelaci na pana premiéra měl v dubnu, písemnou jsem dal v červnu, sama jste teďka četla, že ta písemná interpelace byla přerušena 9. září, dneska je 1. prosince, takže spousta těch věcí už aktuálních není. Já jsem pana premiéra interpeloval ve věci toho, že za mě tady hrozilo, teď je otázka, teď se to trochu posouvá, hrozila cenzura na, nejenom tedy na sociálních sítích, vznikl tady nějaký speciální pozice na úřadu vlády. Úřad vlády spustil projekt www.braňmečesko.cz. Já jsem si to teďka tady ještě narychlo najel. Totiž existuje i nějaký, který ho napodobuje, braňmečesko.eu. No a ty moje dotazy byly v zásadě, ty jsou v zásadě nadčasové. Tady bych si pomohl takovým citátem z jistě pane premiére. Cenzura je relikt totality. My jsme si demokraticky rozhodli něco nezveřejnit. A to si troufám říct, že může hrozit i zde. Jednou jsou to věci, které se týkají covidu. A vy moc dobře víte, že já jsem kritizoval tehdy, a to bylo na ministerstvu zdravotnictví, zástupce hnutí ANO, že tam vznikají nějací blacklisty, kdo tady šíří nějaké věci, které nejsou oficiálními informacemi, a kritizuju to konzistentně i nyní. A v tom projektu Braňme Česko se na něj podílejí některé nevládní instituce, které se ale sami občas dostanou do problému, že až tak úplně sami nepíší pravdu. Mluvil jsem zde o prohraném soudu například, který prohrál server manipulátoři.cz, který se pak musel omlouvat. Takže ty moje dotazy jsou celkem logické a jasné a odvolávám se na to, že pan premiér je představitelem ODS, která prezentuje tu svobodu projevu a je to ten vrchol, který tady ctíme všichni. To znamená, ty dotazy, a s tím jsem nebyl spokojený, je, kdo bude určovat, co je a co není pravda. Opravdu chce vláda tu kompetenci, kterou by měl řešit za mě jedině nezávislý soud, nasměrovat na organizace, které sami občas šíří, když to řeknu velmi jemně, eufemisticky, černobílý pohled na svět, které zamlčují ty nepříjemné věci a zdůrazňují ty věci, které se jim hodí. Takový ty vtípky, které kolují na sociální síti, jsou bohužel pravdivé, že to, co bylo před rokem fake news, se po roce ukazuje jako pravda. A my tady máme ty příklady některých věcí, kdy se dokonce mazaly příspěvky, byť na soukromé sociální síti na Facebooku, které se týkaly například Donalda Trumpa a podobně. Ale to se to právě týkalo i covidu, očkování, může to být i aktuální situace třeba kolem Ukrajiny. A ten můj základní, ta základní myšlenka, a věřte mi, že bych se ptal, i kdyby to byla vláda, kde já by byl koaliční poslanec, je, nebojí se vláda, že z původní myšlenky boje proti dezinformacím se může změnit a posunout to, že to bude boj proti nepohodlným názorům? A to mně přijde, že to je velmi riziková věc. Já bych poprosil, jestli by pan premiér na to nějakým způsobem reagoval, protože to si myslím, že to je to nebezpečí. Že vždycky je tam nějaký ten cíl, jednou je to ten covid, teď je to válka na Ukrajině, pak to může být energetická krize a pak to může být třeba postoj, já nevím, k Lisabonské smlouvě, postoj k různým věcem, které se týkají vlastně sociálních nebo společenských, celospolečenských témat. Že kdo má jiný názor, tak už šíří nějakou nenávist,
dostane nějakou nálepku. A já si myslím, že by vláda v tomhle to měla spíš tohleto rozdělování společnosti spíš utlumovat a ne podle mě, tak jak já to vnímám, a ne podle mě rozšiřovat. Takže k tomu směřovala, já jsem ji trochu posunul, tu interpelaci, protože v tom dubnu, když jsem to měl původně, tak jsem tam mluvil o vypínání serverů, to už je úplně pase, tak já jsem to posunul do té obecné roviny, jestli za bojem proti dezinformacím, jestli se to nepromění v důsledku za boj proti v této chvíli a v této době nepohodlným názorům. A pozor, tady se nebavím o politických názorech, jestli volíte toho či onoho, ale o názorech na nějaké celospolečenské věci nebo na nějaké problémy, které jsou v té společnosti. Já vám děkuji, pane premiére. Děkuji, táži se, zase hlásí, ano, hlásí se pan premiér do rozpravy. Prosím, pane premiére, máte slovo. A poprosím kolegy a kolegyně o ztišení. Děkuji. Vážená paní místopředsedkyně, dámy a pánové, já myslím, že ty otázky, které položil pan poslanec Nacher, jsou nepochybně závažné a těmito věcmi se zabývat musíme. Já jsem přesvědčen, že veškeré dostatečné odpovědi byly obsaženy v té mé písemné interpelaci, ale to je právě věc jako názoru a toho v tomto případě naprosto legitimního a korektního, že pan poslanec se domnívá, že tam všechny ty odpovědi, které on očekává, nejsou, takže se o tom bavíme tady a myslím, že v tomto případě je to určitě na místě. Pan poslanec tady zmínil nějakou tu časovou osu, no to možná budeme muset někdy do budoucna přemýšlet nad tím, jakým způsobem máme tady upraven ten institut ústních interpelací, protože tam jsou nějaké lhůty, které to potom všechno posouvají dál a skutečně jednou jsem se omluvil, ale jednou jsme měli místo řádné schůze, mimořádnou schůzi a tak dále, takže s tím zabýváme teď. A souhlasím s panem poslancem, že některé věci, které v té jeho původní interpelaci byly, už se vyjasnily, ne ani přežily, ale vyjasnily. Tady bych připomenul tu kritiku, která tu zaznívala na vypnutí některých webů. Opakovaně jsem při interpelacích vysvětloval, tedy ústních, v tomto případě skutečně ústních interpelacích vysvětloval, že vláda žádné weby nevypla, ale zpravodajské služby dali určitá doporučení, soukromý provozovatel domény na ta doporučení reagoval, dočasně ty weby vypnul. Bylo zde řečeno o tom, může rozhodovat jenom soud. To tak úplně pravda není, může rozhodovat i ten soukromý provozovatel, ale soud v tomto případě rozhodl, protože byla podána žaloba na tento postup, rozhodoval Městský soud v Praze 22. července. Městský soud v Praze odmítl žalobu na blokaci dezinformačních webů a v tom rozsudku mimo jiné stojí, že i při vědomí zaručení práva na přijímání informací jakožto odrazu svobody projevu nelze dovodit veřejné subjektivní právo jednotlivce na přijímání informací z konkrétní internetové stránky. Či tato věc je vyřešená a nakonec ani k další blokaci těch webů nedochází, byť soud rozhodl způsobem, který jsem tady popsal nebo citoval a tuto žalobu na blokaci dezinformačních webů odmítl. Nicméně ten problém dezinformací a boje s dezinformacemi tady je a my před ním nemůžeme zavírat oči. A úkolem vlády určitě není zavádět cenzuru a já bych byl první, kdo by se proti tomu postavil, taky vládu nic takového nikdy ani minutu nenapadlo a dokonce nechceme ani nějak limitovat veřejnou debatu, to by nás taky ani nenapadlo a mě by to nenapadlo ani minutu a zase bych byl první, kdo by tomu bránil, ale to, co je určitě potřeba, je čelit
nepřátelské hybridní válce, která je na našem území vedena právě i prostřednictvím dezinformací. Tímto způsobem postupují všechny demokratické země a to je v pořádku. A to, co je také potřeba a co si myslím, že je úkolem vlády, která má k dispozici informace, je těm dezinformacím čelit tím, že předkládáme veřejnosti informace, které jsou pravdivé, odpovídají nějaké realitě. Neděláme to tím, že bychom někoho omezovali, že bychom něco zakazovali a nejsou tady ani žádné náznaky toho, že by něco takového vláda nebo kdokoliv jiný z orgánů státu dělal a nedělá to ani zákonodárná moc, která by k tomu měla největší kompetence. Nic takového se v České republice neděje. Je tu zachována naprostá svoboda slova, naprostá svoboda projevu, naprostá možnost získávat jakékoliv informace odkudkoliv. Je tu zaručena i vysoká míra svobody médií, ale to neznamená, že s dezinformacemi nemáme pozitivním způsobem bojovat a že se na tyto věci nemáme soustředit, protože jinak bychom nedělali jeden z důležitých úkolů, který stát také má, a to je čelit hybridním hrozbám. Dovolte mi uvést několik skutečností, které jsou v této souvislosti ještě snad důležité. Když bychom tady poslouchali nějaká varování před tím, jestli je tu dostatečná svoboda pro šíření jakýchkoliv informací, tak bych tady připomenul index, který hodnotí svobodu tisku a který sestavují mezinárodní organizace, nejznámější asi ten index, který dělají Reportéři bez hranic, ten je určitě nejznámější. Podle tohoto hodnocení se Česká republika ocitla na 20. místě na světě, což je zlepšení v letošním roce, zlepšení proti loňskému roku ze 40. místa. Výrazné zlepšení ze 40. na 20. místě v celém světě, pokud jde o svobodu tisku. Takže nejenom, že tady nehrozí žádné oslabování možnosti vyjádřit svůj názor, ale naopak je posilován. Tato možnost je posilována. Zřídili jsme pozici vládního zmocněnce pro média dezinformace, ten tu byl také několikrát zmiňován. Já nechci znova opakovat to, co jsem už říkal v ústních interpretacích. Jeho činnost se soustředuje na koordinaci aktivit státní správy, podporuje strategickou komunikaci, zpracovává připomínky k materiálům, které se týkají médií, dezinformací a souvisejících záležitostí a spolupracuje s orgány Evropské unie. A samozřejmě organizuje i ty pozitivní kampaně, které upozorňují občany na dezinformace a na vyvracení skutečnosti, které neodpovídají realitě, jako je třeba ten zmíněný web Braňme Česko. Obecně bych chtěl říct, že jedna věc je cenzura a proti té musíme všichni bojovat a žádná nehrozí a nikdo ji nezavádí a nikoho to ani nenapadlo. Druhá věc je redakční práce jednotlivých médií, která je tradičním způsobem publikování textů a myšlenek od nepaměti a na kterou mají jednotliví vydavatelé a jednotlivé redakce a jednotliví soukromí provozovatelé nějaké služby nepochybně právo, a my se musíme jenom bavit o tom, zda ta redakční práce nepřesahuje do nějaké cenzurní podoby, ale to je jiná debata, to není věc, kterou může takto jednoduše řešit stát nebo do které vůbec by měla a má zasahovat vláda. Ale úplně jiná věc je, zda má vláda
politická reprezentace, politická strana, každý z nás právo kritizovat, zpochybňovat názory někoho jiného, nebo zda prostě tu možnost obrany nemáme. Já jsem přesvědčen, že nejenom, že takovou možnost máme, aniž by zasahovala do svobody slova, svobody projevu, ale že to i dělat musíme a že to v každodenní realitě také všichni děláme. Nepochybně se mnou budete souhlasit, že skutečnost, že 2+2 = 4, je názor. A jiný názor je, že 2+2 = 6. To je taky názor. Ale ten jeden názor odpovídá nějakému poznání a nějaké objektivní realitě a ten druhý ne. A nelze ani říct, že když teda jeden říká, že 2+2 = 4 a další říká, že 2+2 = 6, takže nejspíš ta pravda bude, že 2+2 = 5. Jako zní to logicky a mezi těmi názory můžeme najít zlatou střední cestu, ale všichni chápeme, že to je nesmysl, to prostě pravda není. A chápeme to proto, že máme nějaké matematické vzdělání, že jsme se něco učili ve škole, že máme nějaké znalosti a jsme schopni toto říct. A tak stejně tak, pokud nám tady cizí mocnost nabízí nepravdivé informace, které pouští do našeho veřejného prostoru, tak je povinností naší země a našeho státu uvádět proti tomu pravdivé informace a uvádět to, jak ty věci jsou, a proti nesprávnému názoru stavět názor, který více odpovídá objektivním skutečnostem a tomu, co se skutečně děje. A to si myslím, že každá společnost dělat má a dělat to musí, a nakonec proto i demokratické státy se do boje proti dezinformacím pouštějí. Já jsem rád, že toto přesvědčení v české společnosti a v české politické reprezentaci je poměrně široké. Věřím, že je nadále sdíleno celou nebo širším spektrem politických stran, protože my v této věci skutečně navazujeme na práci, kterou udělala předcházející vláda, když přijala národní strategii pro čelení hybridním hrozbám a akční plán proti této strategii. A z těchto dokumentů vyplynuly i určité úkoly, které postupně plníme, a mezi tyto úkoly patří zpracování právní úpravy pro posílení možnosti České republiky čelit dezinformacím a vytvoření systému strategické komunikace státu. Takže tady je určitá kontinuita, já to říkám bez ironie, naopak s radostí, protože si myslím, že stát má i v tomto smyslu chránit svoje občany a svoji bezpečnost, a jsem rád, že tato širší shoda na této věci existuje. Ale abych se vrátil k podstatě té otázky pana poslance Nachera, opravdu naše vláda nikdy nezasahovala do svobody projevu, svobody slova, svobody a práva vyjadřovat názory, a neděláme to z přesvědčení, nikdy nás to ani nenapadlo a dělat to v budoucnosti nebudeme. Ale to je něco úplně jiného než náš společný úkol čelit dezinformacím a chránit naši společnost před hybridními hrozbami. Děkuji, pane premiére. Má pan poslanec Nacher zájem se přihlásit do rozpravy? Má. Výborně. Máte slovo, prosím. Tak děkuji za slovo. Naposled já děkuji panu premiérovi za jeho odpověď. V zásadě ani nevím, z jaké strany začít. Já nespochybňuji a nespojoval bych pohled na témata, názory na různé věci s věcmi, jako jsou součty čísel. Tam si myslím, že ten příklad, to se na mě nezlobte, pokulhává, 2+2 = 4, to není názor, to je prostě součet.
jasný. Zatím, mimochodem jsem viděl i krátké video, jak je dnešní doba politické hyperkorektnosti, tak já to panu premiérovi pošlu, kde právě takové krásné 8minutové video, že ten žák ve škole řekne, že 2 plus 2 je 22, a přijdou tam rodiče, všechno a začnou vlastně a nakonec to skončí tak, že tu učitelku vyhodí, protože to je prostě názor toho žáka a ona v něm nerozvíjí takovou tu představivost. Tak já vám schválně to video pošlu, protože to bylo zrovna 2 plus 2 a skončilo to tak, že jí dali výpověď a dali výpověď 2 plus 2 platy, když už jsme u toho a ona teda řekla, že chce teda 22 platů, jo, v té logice 2 plus 2 je 22. Já vám to video pošlu, je to docela zajímavé a myslím, že to krásně vlastně odpovídá za mě na tu současnou situaci, že skutečně, a to je ale jiné moje téma, v té politické hyperkorektnosti se pomalu přestane říkat, že 2 plus 2 jsou 4. Ale já tím myslím něco jiného, ne ten součet těch čísel, tam s vámi souhlasím. Já tím myslím názory, obecně názory. To může být názor lidí, jestli vláda třeba dostatečně pomáhá lidem v energetické krizi, ano nebo ne. A když má člověk jiný názor, tak přece automaticky neznamená, že šíří nějakou dezinformaci. To je prostě názor. A tohle se třeba teďka v poslední době velmi rozšířilo, že prostě kdo si dovolí kritizovat, tak buď šíří dezinformace, anebo dostane nějakou nálepku. A ta nálepka je samozřejmě negativní a ona už potom implikuje to, že to je vlastně dezinformátor. Taková nejčastější je, že ten člověk dotyčný je proruská, filcká třeba. Jo, když se podívám na sociální sítě. To znamená, to je nějaké věci, které nejsou oficiálními informacemi, a kritizuju to konzistentně i nyní. A v tom projektu Braňme Česko se na něj podílejí některé nevládní instituce, které se ale sami občas dostanou do problému, že až tak úplně sami nepíší pravdu. Mluvil jsem zde o prohraném soudu například, který prohrál server manipulátoři.cz, který se pak musel omlouvat. Takže ty moje dotazy jsou celkem logické a jasné a odvolávám se na to, že pan premiér je představitelem ODS, která prezentuje tu svobodu projevu a je to ten vrchol, který tady ctíme všichni. To znamená, ty dotazy, a s tím jsem nebyl spokojený, je, kdo bude určovat, co je a co není pravda. Opravdu chce vláda tu kompetenci, kterou by měl řešit za mě jedině nezávislý soud, nasměrovat na organizace, které sami občas šíří, když to řeknu velmi jemně, eufemisticky, černobílý pohled na svět, které zamlčují ty nepříjemné věci a zdůrazňují ty věci, které se jim hodí. Takový ty vtípky, které kolují na sociální síti, jsou bohužel pravdivé, že to, co bylo před rokem fake news, se po roce ukazuje jako pravda. A my tady máme ty příklady některých věcí, kdy se dokonce mazaly příspěvky, byť na soukromé sociální síti na Facebooku, které se týkaly například Donalda Trumpa a podobně. Ale to ono se to právě týkalo i covidu, očkování, může to být i aktuální situace třeba kolem Ukrajiny. A ta základní myšlenka, a věřte mi, že bych se ptal, i kdyby to byla vláda, kde já by byl koaliční poslanec, je, nebojí se vláda, že z původní myšlenky boje proti dezinformacím se může změnit a posunout to, že to bude boj proti nepohodlným názorům? A to mně přijde, že to je velmi riziková věc. Já bych poprosil, jestli by pan premiér na to nějakým způsobem reagoval, protože to si myslím, že to je to nebezpečí. Že vždycky je tam nějaký ten cíl, jednou je to ten covid, teď je to válka na Ukrajině, pak to může být energetická krize a pak to může být třeba postoj, já nevím, k Lisabonské smlouvě, postoj k různým věcem, které se týkají
které se týkají vlastně sociálních nebo společenských, celospolečenských témat, že kdo má jiný názor, tak už šíří nějakou nenávist, dostane nějakou nálepku. A já si myslím, že by vláda v tomhle měla spíš tohleto rozdělování společnosti spíš utlumovat a ne podle mě, tak jak já to vnímám, a ne podle mě rozšiřovat. Takže k tomu směřovala, já jsem ji trochu posunul, tu interpelaci, protože v tom dubnu, když jsem to měl původně, tak jsem tam mluvil o vypínání serverů, to už je úplně pase, tak já jsem to posunul do té obecné roviny, jestli za bojem proti dezinformacím, jestli se to nepromění v důsledku za boj proti v této chvíli a v této době nepohodlným názorům. A pozor, tady se nebavím o politických názorech, jestli volíte toho či onoho, ale o názorech na nějaké celospolečenské věci nebo na nějaké problémy, které jsou v té společnosti. Já vám děkuji, pane premiére. Děkuji.